Tam tak zalezlej, že si pro ní ani nevídeš. Co to je? Pojď! Co to je? Odpadejně nějaký návrh. Co nám můžete nabídnout? Pane Padaňo, ale do piče tady tý.
hmotné statky, zlato, zásoby. Amulety. 20 jednotek zásob, vašich zásob, 10 vašich amuletů a my pustíme. Dobrá. Vlastní, hoďte to. Jak jsem řekl, vraťte se, já jdu pustit. Ne. Jak jsem slíbil, pouštím ji. Děkuju. Dohání před hradbu!